je ten nejvzácnější dar, jehož cena svéby stoupá a jenž je nenahraditelný. Láska vás dosud provázela a bude provázet i nadále v nejrůznějších podobách. Není však to jediné, co k manželství patří. Harmonie manželského vztahu předpokládá vzájemnou úctu, pochopení, shovívavost a otevřenost. Egoismus, požitkářství a špatné sebeovládání jsou nepřátelé dobrého vztahu. Vážení snoubenci, nezapomeňte na tato slova, protože pokud nebudete partnery sami k sobě, nebudete jimi ke svým rodičům, ke svým dětem, přátelům ani k přírodě, která vás stvořila a jejíž jsme součástí. Dnešní den je významný a radostný pro vás, pro vaše nejbližší, pro všechny, kteří s vámi tyto slavnostní chvíle prožívají. Dovolím si proto připojit myšlenku, kterou vyslovila matka Teresa. Usmívejte se na sebe. Usmívejte se na svou ženu, na svého muže, na své děti. Usmívejte se jeden na druhého. Ať je to kdokoliv. A to vážení snoubenci, přeji vám mnoho štěstí, přeji vám pohodu radostného manželství a mnoho zdraví a úspěchů do dalšího života. Ať všechna dosud nesplněná vaše přání si vzájemně uskutečníte v klidné a vyrovnané pohodě a ve štěstí, na které není nikdy pozdě. A nyní přistoupíme ke slavnostnímu složení slibu manželskému, tak, jak to předepisuje zákon. Prosím přítomné, aby povstali. Táží se vás, vážený pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou Martou Vytvarovou. Děkuji. Táží se vás, vážená paní nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Tomášem Vavřínem. Ano. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky pro vznik manželství. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. K symbolickému stvrzení slibu podepíšeme spolu